Vážení přátelé, jmenuji se Jan Skupeček a jsem lídrem Občanské demokratické strany v podzimních volbách do Poslanecké sněmovny ve Středočeském kraji. V našem kraji jsem se narodil a žiju zde už 36 let. A stále mě dokážou překvapit při cestování krajem zajímavá místa a pamětihodnosti, které nalézám. Myslím si, že je dobré přiblížit náš kraj a naše pamětihodnosti i lidem, kteří nepochází z našeho kraje. Protože, jak říkám, náš kraj považuji za jeden z nejhezčích v rámci celé České republiky. Občanská demokratická strana právě startuje letní anketu 7 divů Česka. Je to skvělá příležitost pro nás Středočechy prezentovat náš kraj a přilákat do něj více turistů. Zapojte se prosím do této soutěže. Je to skvělá příležitost, jak ukázat, že Středočeský kraj je skutečně nejlepším místem pro život.